Takže vcházíme do studia Cléry. Tady je nově udělaná kuchyňka, skřínky, je tady nová elektrická dvojplotínka, je tady mikrovlnka, je tady úplně z brusu nová lednička, varná konvice, jinak základní nádobí, hrnec, pánvička a tak dále. Tady je dvojpostel, noční stolky, tady je stůl a dvě židličky, ale ty se dají potom v létě na balkón. Tady ještě židlička u zrcadla. A teď se ještě podíváme. V koupelně je sprchový kout, umyvadlo, záchod. No a tady se vchází na balkon. Ten balkon je fakticky prostorný. Tady ze zhora je dokonce výhled na moře. Stoleček, dvě židličky. Ty další balkóny jsou poměrně kus od sebe, takže tady se sousedy člověk vůbec neruší. No a opravdu od pláže, co by kamenem dohodil. Tak a tady touhle cestičkou se jde k moři. Tady je rovnou restaurace Maestro. Teď tady probíhají samozřejmě práce, protože je teprve březen. No a tady už jsme skoro u moře. Opravdu ta cesta všeho všude trvá asi minutu, řekla bych. Dneska trošku pofukuje. Tak se mrkneme, jak vypadá teď na jaře pláž. Tady samozřejmě potom v létě jsou slunečníky a lehátka, ale ne všude. Každý si může přinést svoje, když bude chtít. A tohle je pláž, tady je restaurace. Často tady facharávy, to je tak, že máte lehátka a slunečníky zadarmo s tím, že konzumujete v tom místě. No a ta pláž je tady oblásková, ale když se vleze dovnitř do moře, tak je písečná, takže není třeba žádný bod do vody, ničeho takového. A abyste viděli, že si fakt nevymýšlím, že tady je písečné dno, a že tady mělko prostě pro děti fakt ideální. Já jsem teďko plávala 60 temp a ještě jsem v moři dosáhla na dno. Takže to je fakt úžasné. A tady vážně je na dně písek. Ono to není moc vidět, ale to, jak je to zvířené, tak to dělá prostě jenom písek a ne kamínky, jinak by to dno bylo průzračné. Tak a tady teď stojím u moře a přímo tamhle naproti je náš baráček Cléry.